Nacházíme se v areálu dopravního podniku města Hradce Králové a v současné chvíli probíhá akce Za volantem autobusu. Je to náborová akce, je to jeden ze způsobů, jak oslovit zájemce, uchazeče o pracovní pozici řidič autobusu nebo trolejbusu MHD. A je to významné nebo zajímavé v tom, že zájemci, kromě toho, že dostanou základní informace o tom, jaké benefity poskytujeme, jaké máme požadavky na tu pozici a co jsme všechno schopni nabídnout, tak mají příležitost vyzkoušet si zároveň i řízení samotného autobusu za pomocí instruktora autoškoly. Jaký je o tuhletu akci zájem? V současné chvíli máme nahlášeno přibližně 30 účastníků. Musím říct, že to není první akce. Ten zájem je přibližně stejný jako v předešlých letech. Z těch předchozích let se vám podařilo nabrat nějaké nové řidiče díky téhleté akci? Ano, podařilo se nám nabrat. Měli jsme tady uchazeče, kteří si přišli jenom zajezdit, protože je zajímala ta varianta, jak se vůbec sedí za tím autobusem, ale měli jsme tady i vážné zájemce. Vím v tuhletu chvíli, že tady vážní zájemci jsou. Do budoucna se tato akce bude nějak opakovat? Doufáme, že ano, nebo máme to v plánu, že ano, protože víme, že zájem ze strany veřejnosti o tu akci je. Takže pokud uvidíme, že to má smysl, tak my to bereme jako standardní část náborové kampaně.